Ne, jenom já, Kio a naše... Jenom já, Kio. To už tam je, to už je vzhůru, to už jako... Hudbu bychom neměli dělat, protože tady to je odlučení. Ne, hluk tady neslyšíme. Jo. Občanku... Kamaráde, streamovat, jak ti v 2:30 ráno do Ústí přijedou Benga, tak to je jako ostrý, no, kámo. To je paráda, ty vole. Tak se vidíme na Kiku, papa. Takhle. Hele, dobře, že to tam to není swatting, kámo. Tohle není swatting. Swatting by bylo, kdyby to zavolali na někoho kompletně střízlivého, jenom aby mu trolili stream. Dobře, že to zavolali. Kamaráde sežral hromadu těch Xanaxů, nebo co to tam lupal, ten reálně mohl odpadnout, mohl se udusit, nikdo by mu ty vole prostě to... Proč ho Kio nezastaví, kamaráde, protože se rozešli do píči, ty vole. Ona za něj nebude zodpovědná do konce jejího posranýho života, jenom kvůli tomu, že s ním strávila nějaký měsíce. Stejně jako dalších 20 holek, se kterýma byl. Proč kurva dáváš zodpovědnost na tu chudák holku, která hledá místo, ty vole, jak se prostě odstěhovat? Bro. Tak jo, ale furt u něho žije, tak by mohla něco udělat. Kamaráde, jasný. První, co uděláš jako 40-kilová holka je, že půjdeš ty vole a budeš se srát prostě do cápka, který je úplně v píči, ožralej ty vole a na Xanáči. Říkám, mnohem lepší. Když tam zavolali ty Benga. Někdo nás tady nahlásil, prostě štětu, no. Však ona může zastavit a vypnout stream, jasný. Vypnout stream, jediný, co nahrává nějaký audiovizuální důkaz, aby tam pak s ním byla ty vole v tomhle stavu solo, kdy nevíš, co udělá. Hochu, vy jste fakt vymaštěný kreténi. Ne, fakt jako sorry. Já rozumím, že tady teďko influx diváků od Dana, ale ty vole, tohle jsou úplně dementní, retardovaný ty vole tejky. Tady je prostě, kamaráde, tady není jediná zpráva, čau, co kdyby třeba si spravil svůj skurvený život jako dospělý člověk, který tohle dělá 8 let v kuse. Ne, může za to ty píčo holka. Hochu, vy jste reálně úplně vymrdaný na palici. On čekuje viewcam v moment, kdy tam má tady, prostě poldu. Teďka vás vidí? Skoro. Tady vidíte, co oni vidí. A tady vidíte, co vám píšou. No, tak jsem čurák, no. Paní policajti, zavřete ho, má u sebe drogy a znasilnil holky, tady píšou, opatně... Tak tobě jebe, kámo. Takže jste v pohodě. Ano, je tady trošku bordel. Žádný prášky, nic. Takže jste v pohodě, tady trošku bordel, no. Už se ptá na prášky. Dám si tady zinek. Hail to the king, baby. Jo, to dám večer, zinek, magnézium, aby se mi líp spalo. Nějaký jiný prášky tady nemáte, co bude? Líp spalo, no. Antidepresiva. Upropil. Jo, a to budu každý den. To mám od psychiatričky. Ale na alkohol by se to asi neměl brát, ne? Asi ne, no, ale víte, jak to je. Jenom za čas prostě. Ty vole, proč je Zlators tak potichu teďko na kolu? Teď přichází ten moment, kdyby mohl dát nějaký moudro. Můžou mu legálně policajti vypnout stream? Ne. To je prostě to, co je jako... V moment, kdy mají důvodný podezření a v tomhle stavu, tak můžou všechno, ale rozhodně mu nemůžou vypnout stream. Můžou ho sebrat, můžou ho odvízt, můžou mu vypumpovat žaludek, ale na stream se nesahá. Zlators by jim mohl konečně ukázat tu fotku, kde je umytej. No, tak jsem čurák, no.
Dobré, tak zas ty vole, už tady jdou bomby. Kamaráde, kočka prostě převzala stream, no. Nový streamer. Ale kočku to baví očividně. Víš co, jakoby aspoň nějaký rozptýlení ve 3 ráno, no. V kolik čekáš storíčko ráno na Instagram? To záleží. Tam sednej na tu kočku ještě, ne? Já jsem Pablo Escobar, vole. Podej mi QR, vole, já ti tady rozstřím na sračky, ty mrtko. Kurva, vole, tohle by si Pablo Escobar nikdy nedovolil, kamaráde. Pablo Escobar měl vlastní stráž. Hej, chat, tady je hodně lidí o Vojty, že jo, protože Vojta na to koukal. A hodně lidí od jiných streamerů. Je to tak? To seš kurva do píče zač. Jsi volal? Kam on byl na telefonu třeba poslední půl hodiny na tom mobilu na zemi. Dobrý, čau chlape, čau. To znělo, jak kdyby měl hlas v hlavě, jak kdyby prostě najednou na něj mluvil duch. Legit, Ústí nad Labem zaplatili strážníky, aby se měli, že chlastám alkohol a beru prášky. To jsem ani nevěděl popravdě, že je doteď zakázaný. Jenom zvoníte, smaže záznam, nevadí, že to je donate, když jsem to neřekl já. Ukáž, podívám se na ten donate. Já to ani nevidím. Tohle není poprvé, co u něj byla co u něj byla policie a odešla a nechala ho tam bez ničeho, protože co s ním. No jasný, no, dokud on není v ohrožení života nebo někoho neohrožuje, tak oni ho neseberou, no. Nebo není bezvládný, on s ním mluvil, on chodil, je na sračku, to je jasný. No to. Někdo mi volá. Benga tam byli, protože to zavolal nějaký frajer z chatu na něj, protože se bál, že se předávkuje tím Xanaxem a zůstane tam ty vole s jazykem vole v krku. Halo? Nemůžu ho vzít z jeho vlastního bytu, to je zákon. V případě, že by ohrožoval někoho nebo byl v bezvládném stavu, tak můžou. No, volají mi do píče. Už si vypil anonymní čísla se. Shit. Hej chat, stalo se vám to někdy, že ve 2 hodiny ráno přišla kontrola policie? Jestli nemáte drogy a jestli neužíváte? Ne, ale asi to bude rozdílným životním stylem. Poprvý, kámo, asi. Jako na nějakým privátu přišli, ale tak ke mně domů, kámo. Jako jungle už v pohodě, bro, už to nechbej. Už jsem mám tady jak kokot. Hail to the king, baby. Vávra. Mám zavolat Vláďa videos. Mám zavolat Vláďa videos. Třeba nespí. Vyser se na to už, proč to píšeš mě bez followu? Proč to píšeš mě? Jakože reálně, proč to píšeš mě? Do píče. Jakou konkrétní změnu v tom, co se tady odehrává, mám teďko jako já? Viděli jste ty policajty, chat? To je klip jak kokot, ne? Islandě bys to udělal klip.
Jo, je to dobrý klip farm, jako zatím nejlepší ten rok. Kamarádičku, výsledný klip. To je epic. Já prej, sem nikdo nepřijde, tady je odučení a boom. Píčo, ty vole, kurva. Čili ty chceš ode mě 1,5 milionu. 1,5 milionu. OK, kámo, musím se přiznat, já fakt ztrácím mobilitu, protože... Ty piva byly silný. Dane, pojď to vypnout už, ser na to. Kamaráde, možná by to jako mohl Slyšíš? vypnout, no. Kurva, co to je do píče? Ne, to není podle mě ten byt, kde jsem byl, já nevím vůbec. Já myslím, že to je jeho mámy byt, ne? On se zasek ty vole ve vlastním studiu, on nemůže nacvakat kliku. To není ten můj byt. Nebo jeho můj byt, ten, co jsem měl já pronajatý. Já jsem profesionál. To je Krásňák, mám ty Benga znám. No to je ten byt jeho mámy na Krásňáku, já jsem tam jednou Xanax. byl, když streamoval. OG version, ale ne Neurol. OG Xanax. 2 MG, kamaráde, 2 MG. Jeden bar. Co ti jebe, kámo. RS fuck. Jo, jinak ohledně těch lidí, co si říkáte, jakoby, jak tohle někdo sleduje, jak ho v tom jako podporujou, tak zhruba takhle vypadají jakoby lidi, kteří tam prostě zůstanou u toho opata. Jo? Jo, že takhle prostě tohle je to publikum, co ti zůstane. Zůstanou ti vykroucený, zbytečný mrtky, který to budou sledovat jako lolkau a budou si tím trošičku jakoby ředit svůj vlastní posraný život, jo. To jsou ty lidi, co ti zůstanou. Vlastně ultimátně se ti propojí publikum, ty vole, s Jirkosovým publikem. Se ty kundo. Já tam psal furt, ale mám z tohle úzkosti jak kokot, hej. A nebo třeba lidi, co chtějí sledovat, jak hraje zastřízlivá lolko. Aha. Minus 20k. You know what, man? Fight this shit. Fight this shit. Kdo je ještě, chat? Že chceš sledovat lolko je horší. Jaký účinky má Xanax a jaké máš keď tak zkušenosti? S Xanaxem nikdy jsem ho neměl. Takže nevím. Respektive jakoby nemám vlastní zkušenost, nemám s Xanaxem žádnou, takže ti neřeknu vůbec, jakoby, jak to na mě funguje. Jako jak můžeš vidět, tak je to značně sedativní. No, tady byli policajti, chápeš to, ček. Policajti. Počkej, kurva. Ano? Ale on má toleranci, no, to je jako, jo, to je pravda, on má jakoby to, má fakt velkou toleranci. Danečku, když si hezky nafrčenej, nepustíme si Meissnerose v Abu Dhabi na náladu. Nevím, jestli je sedativní, očividně mám mnohem větší problém si sednout. Kde jsou ty zastavený Xanaxy? Ty vole, lov na Xanák, to je skvělý, vole. Fakt, oni nemají misí, kámo. Do píče. Jen tak? To je jak epizoda House, jak hledá tu poslední stéž Vykodinu ve svém bytě, protože má bolesti. No, tak jsem čurák, no. Kamo, vyser se na to, zavolej někomu, komu věříš a nech si pomoct v tuhle chvíli. Nemá cenu to přepálit. No, tak jsem čurák, no. Vypni to, nebo ti pustím na plíce gáďo. Je obdivuhodný, že v tomhle stavu má pořád nepochcaný tepláky. Jako je pravda, že Melichár má pochcený tepláky třeba 10krát do roka a Dany v tomhle tom to drží. Asi to má pod kontrolou, no.
tak to jsme v chuť. To jsme v chuť. No tak jsem čurák, Bracho mody dali subchat Ed ho vypnou je na stady Mac. Ne, hajzet, Rýsa. Hajzet už vypnul stream, aby se mohl dívat. Mu můžou říkat, jak dlouho, čus Ivet. Mu můžou říkat, jak dlouho chtějí, ať to vypne, on nikdy nikoho neposlouchá, ani nebude, vždycky si myslí, že ty lidi jsou proti němu a chtějí mu udělat zlé. Duok with him, co ti udej cajti. Když si v podstatě nic neudělal XD. Piča, už bych šel spát teda jako. Já bych šel spát. Včera jsem byl z hůru do 5 do rána a předevčírem do 5:30 jsem hrál Nioh, takže jakoby já jsem v pohodě v tomhle teda. Akorát jsem si na to musel vzít pivo, podle mě první pivo tadyhle z toho roku, protože na tohle koukat střízlivej. Je to influencer ten opad, dostal jsem chuť prostě, když jsem to viděl. Ještě štěstí, že ty vole ne na nic horšího. Už je dobrý, no. Ta prdel poznáš předověk. Jo, ale je suchý únor, já měl suchý leden. No dobře, moc ne. Důležité je si říct, že už je dobrý a že tohle udělal naposledy. Zítra si o tom přečteme storíčko a už to fakt jako bude konec. Už to bude jako prostě slušný rozchod, bez alkoholu, bude třeba půl roku single, střízlivej, vytyčí si, co vlastně v životě chce, co od toho života chce, od své tvorby a podobně, jo. Holku si najde nějakou další až třeba za rok, prostě opravdu tomu jako dá průběh, jo. Nenastěhuje se k němu za týden a nebude se nic dalšího dít, bude to prostě opravdu konečně to bude vypadat jako dospělý člověk. Ale musíš věřit, kamaráde, co jiného ti zbývá, musíš věřit. Kamaráde to furt hledá jako ty vole, ten Xan, nebo co jako. Hledá myšku. No Xany a myšky, no, to jako teď momentálně je velký nedostatek z této místnosti. Musíš ale uznat, že má fakt výdrž, ty vole. Vždycky to vypadá, že už 10krát spadne a usne a vždycky se ještě zdvíhne. Kurva, tak ty schopnosti využij v Clashi. Zlí pániškové, policistové, Ksaníšek nám schovali, náš Saníšek, myšišku ukradli, zloději, zloči, zlí chateři, všichni proti nám. Timeline opatujního streamu píše moderátor. V 1 ráno, hej, dáme stream s Discordem se Zlatorsem jako záporný příklad, ať si ukážeme, jak to může dopadnout. 2 hodiny 30, here we go. Tak jako timeline dobrá, no. Podle mě tu myš bude hledat tak dlouho, že i Zlators na tom párnu usne. Jako... To už nemá smysl nic, kamaráde, nemá smysl mu tam ty vole, jako prostě, nemá smysl tam psát. Já jsem tvůj kamarád, vypni to, prosím. A? Kam jdeš? Kde jsi? Ne, ale že vypni prosím stream. Fakt. Vypni to, věř mi. Já už nevypl stream, kámo. Nevypl si stream, přísahám, nevypl si. Vypni ho znova. Vypl jsem stream.
No vypni ten stream, musíš ho vypnout teďka hned. Já se na furt zapínám. Vypni ho. Počkej, ukáž. Já jsem si dal celou Q do píče. No tak jsem čurák, no. Nevypínej nic. Nechceš dát nic, vypni to prosím tě. Aha, do píče. Však mu tam furt celou dobu chodí alerty, furt na něco mluví, vo. Chat on to dala pro nás, aby někdo mohl vyhrát 20, když je Jo, taníva a kde jste challenge. vy, kurva? Já jsem tvůj kamarád v chatu. Já ti radím dobře, vypni to. Ok, díky, kámo, vážím z toho. Nekýpej to, vypni to teďka. Jo, vypínám to teďka, čau bro, díky. Já vůbec nevím, co dělám. Tak to vypni. Jo, vypínám to. Lidi od Vojty budou posílat donates jak konínky. Jo, rozhodně to nejsou ty samý lidi, co tam má Dan, ty píčo, každý skurvený večer a po každý, co je namrdanej. Co ho trolej ty vole těma sračkama. To jsou moji náhodní lidi, kteří si rozhodli v 1 ráno, že no, tak teď budu vidět všechny věci, co udělal Dan za poslední rok a teď mu to naperu. Dej si další Ksaňo. To jede. Musíš dát zastavit vysílání v OBS. Furt vypnul jsem to, kurva, do píče. Když mu dropnu 100k, dropne stream nebo dropne Dan? Čus krubíte. Já si myslím, že Dana už nepoloží teď jako úplně žádný množství peněz. Myslím, že už mu... OK, tak beru to zpátky, ale 130 korun ho docela složila. Nezvládám mobilitu. Hochu, ale ty vole, takhle těžce se mi hrál ten half sword s tím movementem. Ne, nekýpej to, opate, prosím. Vypni to, musíš to vypnout, prosím. Hej, ten člověk na telefonu zní trošku jak Orin, když je fakt zoufalej, že už mu neposíláš reporty. Já mu říkal, ať ty Lambertovo světlušky nebere. Ti říkám. Mě to vyplo na týden a přišel jsem o 4 zakázky. Jo, I hned si stoupni, vojáku. klikám. Dej OBS a zastavit vysílání, i hned. OBS a stop streaming. No tak jsem čurák, no. Zvedni se a bojuj. No to je... Jaká záchranka? Na Xách se nepotřebuješ záchranku. Ty vole, Z toho se vyspíš. kámo, párnobůh se probudil po hodině, aby dropnul moudro. Nikdo tě nenahlásí. Musíme vrátit jak John Souls. Jsem čurák, no. Vojto, věřit mi nemusíš, ale opatův fanoušek fakt nejsem. Nekro opat. OK, dobré, tak, jasný. Xáxu jednou s vodkou a... Super za to, jsi borec. Capek, co Ale vypadá já jen říkám, že to... Vygoogluj si to. To nemá Lidl dávku. Mně se líbí, jak Cápek, co vypadá jak Asmongold, ty vole, kdyby To týden není nežral a heroin. fetoval. Ti řekne, Xanax není heroin. Zlý. Dobrý, no. To je prostě jak vydožený. Myšiška je v píši. Obésko nám schovali. Vypnout streameček chtějí. Glum, glum. Ksaní, ojže, blerpke. Můžeš to vypnout už? Co tam děláš? Nejde, kurva. Neusínej, vypni to. Stop streaming. Dnes jsem mu seběhl 1.11 hru za Heimra a po té hře ho vidím v tomhle stavu. Teď se cítím jak kkt. Ne, to co je? Že zapíná, vypíná, kurva. Opate, stoupni si, ty na to nevidíš. Zlator si Deep Lore už, ty vole, jsem nevěděl, že ještě streamuje. Kamaráde, ty píčo, já pojedu příště. No tak jsem čurák, no. Vyjebanej Zlatoš Goul se probudil a dává rady vůbec nemluv Zlatoš ty smažáku nebo tě chytnu za ohryzek. Jak? Já si myslím, že někdo, kdo tím má větší zkušenosti, studoval o tom a pohybuje se mezi lidma, co berou všechno, tak ví, kdy je to nebezpečné. Než někdo z chatu, kdo si vzal 4 miligramy. Ano, já... Kamo Zlator, ty vole. Time. Ty vole. To ne... Vypnu to? Jo, má obraz, no, tak to vypnu. To není ban, ty vole, to by tady bylo to, to by tady bylo...
A nebo myslíš, že to za chvilku najede na tu klasickou obrazovku stroj času, že tady ten obsah není prostě k nalezení? Podle mě, ne, já si myslím, že to on vypnul, jako asi. Tohle je vypnutý, tohle není, že takhle. Buď pojistky, to ti spadne, a když ti spadne počítač, nebo internet, tak ti tam máš to kolečko, máš tu not like this obrazovku a třeba 2 minuty to trvá, než ti to úplně vypne. Tohle je, že buď vypnu celý, a když no, tu nemáš defaultně, musíš nastavit. Hovno, já jsem ji nikdy nastavil, mami. Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Kde je do prdele ta Borka, co je tam s ním? Proč ta nic neudělala? Přesně, kámo, hele, takoby, rozejde se s tebou frajer. A tvoje starosti prostě v 3 ráno jsou ho zachraňovat, ty vole, z něčeho, co si tady, vole, namíchal kompletně solo a dělá ty, vole, píčovinu. Já si psal Skio a vypla pojistky. Aha, no, tak vidíš to. Amsterdam, dík za 40, děkuju moc, děkuju. Marku, děkuju. Vypni to taky, Vojto, OBS, vypni